Nemáš sebou průd, že by si náhodil. Variátoru, to je dobrý, jestli se nedostal do motoru, tak je to dobrý. To má čidlo tam, mu to vypne. Já vím, no, teď posledně v té jízeře byl taky takový. Podobně. No nebyl, byl podobně, no. Není ti vlhko? Ale tady jsou krokodýlí, tak v pohodě. Ne, tak tam